přinášíme vám další vydání berounského videospravodaje. Vítejte u jeho sledování. V březnu odstartovala další etapa rekonstrukce ulice Plzeňská. Investorem akce je Středočeský kraj, který jako majitel této komunikace připravil i všechna dopravní opatření. V letošním roce by se měla dokončit celá rekonstrukce, která je rozdělená do tří částí. Součástí bude rovněž kruhový objezd v ulici Košťálkova. V současné době se rekonstruuje úsek od můstku u domu s pečovatelskou službou v Králově dvoře až po okružní křižovatku u hypermarketu Albert. A jak stavební práce ovlivní dopravu v Berouně, prozradí nám místostarosta Michal Mišina. Během rekonstrukce ulice Plzeňská mezi Berounem a Královým dvorem je nutná objízdná trasa. Snažili jsme se prosadit, aby tato objízdná trasa vedla po dálnici. Bohužel s tímto nesouhlasí ŘSD z důvodu možného ucpávání dálnice a tvorby kolon. Jediná možná objízdná trasa vede tudy přes tři vršky kolem traktorky. Proto jsme se snažili udělat aspoň taková opatření, aby doprava, která se touto objízdnou trasou dostává na naše největší sídliště, toto sídliště nezahltila. Jedno z opatření je dočasné zjednosměrnění ulice Pod Homolkou, pouze směrem na Králův dvůr. Auta, která přijedou od Královýho dvora, vlastně zahnou dolů směrem k ulici Plzeňská a navíc ještě budou omezeny vjezdy do ulic Švermová a Karla Čapka. Takže jediná možná trasa a nejrychlejší, jak se zpátky dostat na Plzeňskou ulici, je ulice Košťálkova. Městu se ale podařilo dosáhnout dohody, aby tato objízdná trasa byla určena jen pro automobily do 3,5 tuny. Nákladní doprava bude vedena pouze přes dálnici D5. Tuto komunikaci doporučujeme využívat i ostatním řidičům. Aby nedocházelo k problematickým situacím na sjezdu směrem od Plzně, centru Berouna, budou provedeny na nájezdu na ulici Koněpruskou takové úpravy, aby veškerá auta odbočovala doprava směr kruhový objezd u nádraží a vracela se zpět do Berouna. Kde děti poprvé zkusí alkohol a drogy, nebo kolik z nich už se setkalo s kyberšikanou? Odpovědi na tyto otázky přineslo vyhodnocení projektu Revolution Train, které se uskutečnilo na konci února v městském kině. Stejnojmenným interaktivním vlakem zaměřeným právě na protidrogovou problematiku prošlo v loni v květnu 214 žáků základních škol z Berouna a okolí ve věku 13 až 16 let. Součástí bylo i anonymní dotazníkové šetření. Co jeho výsledky napověděly, nám řekla starostka Soňa Chalupová. Ukazují, že berounské děti v kategorii druhého stupně základní školy se velice často a více než průměrně v celé republice setkávají jak s alkoholem, tak s tabákem, ale i s marihuanou. Méně už tam byly hodnoceny ostatní drogy. Je velice málo potěšující, že první kontakty s takzvanými legálními drogami bývají v rodině, kouřením mezi kamarády. Ostatní drogy získávají převážně od cizích lidí, ale dětí, které přišly do styku s drogou, je stále víc a víc a nad průměr celé republiky. Záleží to také na tom, jak děti tráví volný čas. A vyšlo najevo, že téměř 20% dětí například za celý rok nesportuje ani jednou, nechodí do kroužku. Takže i tady je cesta k určité prevenci. Naučit děti trávit volný čas nějak smysluplně. Program zahrnoval také besedu s odborníky na téma protidrogové prevence a zájemci se pak mohli zapojit do hry Policejní pátračka. Pomocí stažené aplikace a se znalostí potřebných indicií se vydali do ulic Berouna hledat drogového dílera. Celé vyhodnocení projektu najdete na webu města v záložce Aktuality. Na berounské městské hoře vzniká nová skluzavka. V polovině února se začalo s betonováním a s dokončením se počítá v polovině května. Do té doby je ale potřeba ještě instalovat samotný tubus skluzavky a provést některé další stavební a terénní úpravy. Projektanti dbali na to, aby skluzavka přirozeně zapadla mezi vzrostlou zeleň a nebylo přitom nutné kácet stromy. Tento nový herní prvek rozšíří možnosti využití celého lesoparku nejen pro berounské rodiny, ale i pro návštěvníky města. Navíc podpoří zdravý pohyb dětí, protože kdo se bude chtít svést, musí vystoupat nahoru na kopec. Skluzavka bude začínat u stezky pro pěší pod dětským hřištěm a ústit bude poblíž ulice Křenovka blízko Jungmanovy základní školy. Se svou délkou 42 metrů bude patřit mezi jedny z nejdelších atrakcí tohoto typu v celé České republice. Celou investici hradí nadace Tipsport a realizuje naše berounská sportovní.
Nejlepší sportovci a kluby z Berounska převzali v únoru ocenění za svou celoroční sportovní činnost, provázenou úspěchy, ale zároveň také plnou potu a dřiny. Z prvního místa se mohou radovat atletka Barbora Stýblová, softbalistka Kateřina Slánská, fotbalisté z fotbalového klubu Králův dvůr a hokejbalisté ze sportovního klubu Kelti 2008. Nejúspěšnější sportovec má i zvláštní cenu – krajánek, věnovanou sportovcům, kteří patří mezi českou špičku. Soutěží ale už za mimoberounské kluby a oddíly. Letos jí bez určení pořadí získala tenistka Jessica Malečková, která svůj úspěšný rok zakončila účastí v českém týmu na United Cupu v Austrálii. Hokejista Matyáš Šapovaliv, hrající za Vegas Golden Knights, který mimo jiné úspěšně reprezentoval Česko na mistrovství světa hokejových dvacítek a přivezl stříbro. A nakonec beachvolejbalistka Marie Sára Štochlová, která například obsadila první místo na Beach Pro Tour Dubai. Cenu veřejnosti získala Jindřiška Zajacová, která se již řadu let věnuje freedivingu. Celkové pořadí se dozvíte na webu města, kde zároveň najdete i fotogalerii ze slavnostního večera. V minulém videozpravodaji jsme vás informovali o otevření první automatické prodejny v Berouně v ulici Bezručova. Zde byla poprvé v České republice instalována umělá inteligence, která ohlídá nejen případné krádeže, ale reagovat bude i na nečekané výpadky elektrické energie. Umělá inteligence na hlídání této prodejny je naprostou novinkou a dosud není podobná prodejna v České republice, která by takovouto službu nabízela. Chceme tak zkusit zkombinovat technologii s personálem a vyzkoušet něco nového, případně snížit provozní náklady na takový systém. Tuto technologii se nám podařilo domluvit s firmou Senzormatic a jejím cílem bude vyzkoušet, jaké budou reálné zkušenosti z provozu, protože se jedná o strojové učení, tak ji budeme vlastně vylepšovat až do toho režimu, kdyby měla plnohodnotně nahradit kontrolu přes pult centrální ochrany. Další technologickou novinkou jsou elektronické cenovky. Další specialitou této prodejny jsou elektronické cenovky u vybraného zboží, které výrazně zvyšují komfort pro personál. V případě změn cen není potřeba tisknout papírové cenovky, ale stačí elektronicky změnit cenu. Navíc to může sloužit k tomu, že v případě potřeby u některých vybraných položek je možné je zlevnit v krátkém čase, aniž by se museli tisknout nové věci. Připomeňme ještě, že pro vstup do obchodu je potřeba mít staženou aplikaci Kontio. Ta se pak automaticky spáruje s vaším internetovým bankovnictvím a vygeneruje QR kód. Díky němuž se dostanete mimo běžnou provozní dobu dovnitř i ven z prodejny. Aktivní organizátor Pražského jara a spoluzakladatel Berounského občanského fóra Jaroslav Frolík oslavil nedávno své 90. narozeniny. Berounský rodák a velký patriot je i v tomto požehnaném věku stále aktivní a dobrou náladu rozdává na potkání. V loňském roce dokonce uspořádal setkání studentů po nejdelší době od maturity, a to po neuvěřitelných 72 letech, čímž si vysloužil zápis do České knihy rekordů. Naše otázka na oslavence se proto přímo nabízí. Kde bere stále tolik elánu a energie? To je tím, že naše generace je z předválečného materiálu. To tenkrát bylo okřídený úsloví. Předválečný materiál to byla kvalita. A pak ve válce to byly všechno náhražky. Ano, to já, no, medomáslo jsme si mazali chleba. To nevíte, co to vůbec bylo asi. Medomáslo byl umělý med. Ano, a hořtěcí jsme si mazali za válku. Smysl pro humor panu Frolíkovi rozhodně nechybí a k dobré kondici mu určitě pomohlo i to, že se celý život věnoval sportu. Já jsem začal hrát závodně tenis po 50. roce a skončil jsem ve svém 68. a ještě jsem 2 roky hrál rekreačně na LTC. Takže jsem se pohyboval, takže jsem ještě asi před 3 roky jsem skončil, chodil jsem na zeď tady na lokomotivu. A teď už tam nechodím a v televizi jsem zahlédl reportáž a to jsem se hluboce zastyděl, protože aktivní tenista v 93. mu přišel osobně blahopřát ten prezident tenisového svazu
tak jsem si říkal, že musím znova začít. A nejen sport provází Jaroslava Frolíka celý život. Jeho zálibou je také psaní článků o berounské historii. Řadu jich publikoval ve sborníku Minulostí Berounska a dokonce veršuje. Tady manžel a vnučka moje, tady dcera mojí dcery, jsou na Sejšelech, objevují tam krásy Sejšel, posílají mi reportážní záznamy a já jim odpovídám většinou ve verších. Beroun s úsměvem na rtu zdraví sejšelskou partu, která v rámci lepších dam i pánů užívá si nadstandardního apartmánu. Jo? A tak v tomhle duchu, jako, tomhle duchu píše. Jo? A je opravdu, jako, mu to veršuje, mu to teda velmi dobře. Ano, jako, ano. Já se nepovažuji za básníka, ale za veršotepce. Svůj život prožil Jaroslav Frolík naplno. A tak jsme se ho na závěr zeptali, zda má ještě vůbec nějaké nesplněné přání. No a ten let balónem tady nad tou oblastí, co je tady, tak to mě napadlo, že bych si to mohl zkusit ještě. No. Pokud vás zajímají příběhy z berounské historie, máme pro vás tip na zajímavou knihu, která měla koncem února svůj křest. Nese název Spisy a zápisky Matěje Vlastislava Varause z Berouna a vydalo ji Muzeum Českého krasu s finanční podporou města. Tento cukrář, ochotník, dramatik, cestovatel a především berounský patriot a český vlastenec měl svou cukrárnu s výčepem v domě s popisným číslem 66 vedle radnice a mimo jiné provozoval vůbec první kiosek s cukrovinkami a šumivými nápoji v Nádražní ulici. Za prací se často stěhoval do jiných měst, cestoval už jako tovaryš. V knize se dočtete nejen o těchto cestách plných dobrodružství, ale také se například dozvíte, jak se mělo slušně žebrat, jak se žilo perníkáři z celiakií nebo na co všechno berounské děti používali střelný prach. Dodejme ještě, že tuto knihu si můžete zakoupit v pokladně Muzea Českého krasu na Husově náměstí za 249 korun. I v letošním roce byl vrcholem plesové sezóny městský bál. Pro zaplněný sál hrála kapela Za Trest Band a kapelník během večera několikrát pochválil berounské tanečníky, kteří zaplnili parket už od prvních skladeb. K příjemné atmosféře přispěla také 4 speciální vystoupení. Na parketu se postupně představil taneční klub Romany Chvátalové, taneční centrum RAK Beroun, Losers Cirque Company a módní performance Anonymní krása. Záběry z kulturního domu Plzeňka se s vámi loučíme a budeme se na vás těšit zase za měsíc, tentokrát už u prvního jarního vydání.